Víte, že Václav Klaus podporoval členství Ukrajiny v NATO a v Evropské unii? Víte, že do Prahy tento týden míří prezident Macron, který se nevzdává nápadu poslat na Ukrajinu eurounijní, tedy i české vojáky? Víte, že významný americký podnikatel ve vojenství, který chtěl na Ukrajině vytvořit soukromou armádu, teď volá po ukončení války s tím, že Rusku by se měl nechat Krym, Doněck a Luhansk? A víte, že případné rozdělení Ukrajiny nevadí ani europoslanci Vondrovi? Pojďme na to. Nevíme, jaká je skutečná situace na rusko-ukrajinském bojišti. Nevíme, jak se bude konflikt vyvíjet. Ale s jistotou víme, že politici jsou bezradní, mlží, zavlékají občany do nebezpečné pavučiny lží, vytvářejí atmosféru strachu a podkopávají prosperitu jak České republiky, tak Evropské unie. A že nejvíc na to doplácí právě Ukrajina. Shromáždili jsme několik informací a výroků, které bezbřehou bažinu nepravd a neustálých změn názorů ilustrují. A zároveň také dokládají naprostou bezradnost jak v české, tak eurounijní politické reprezentaci. Ta napřela veškerou politickou sílu a část peněz daňových poplatníků na porážku Ruska. Realita je ale taková, že ruská ekonomika navzdory sankcím a siláckým výrokům amerických a evropských politiků roste. A pokud jde o vojenskou sílu, už i ve vládním plátku Forum 24 se píše, že se máme, cituji, připravit na záplavu špatných zpráv z Ukrajiny. Do diskuse o Ukrajině se kromě současných politiků zapojují i ti minulí. Pozoruhodným vývojem prošel v této souvislosti nejen prezident Miloš Zeman, ale i Václav Klaus. Ten v roce 2005 při návštěvě Ukrajiny jako prezident vehementně podporoval členství Ukrajiny v NATO i v Evropské unii. Tady to je. Chci vás ujistit, že Česká republika podporuje myšlenku perspektivního členství Ukrajiny v NATO i v Evropské unii. Pokládáme to za logické završení pozitivních změn, které ve vaší zemi probíhají, za garanci pevného zakotvení Ukrajiny v dnešním světě. Ovšem, letos v lednu ve švýcarském Davosu Václav Klaus tvrdil něco zcela jiného. Poslechněte si, jak se vyjádřil k rusko-ukrajinskému konfliktu v souvislosti s členstvím Ukrajiny v Severoatlantické alianci. Tato válka začala 4. dubna 2008. Toho dne na summitu NATO v Bukurešti padlo rozhodnutí o přijetí Ukrajiny a Gruzie do NATO. Byl jsem u té události, seděl jsem tam a už tam jsem věděl, že to, co se stalo, byla tragická chyba. Snažil jsem se tam proti tomu argumentovat. Toto rozhodnutí prosadili USA a Velká Británie, George Bush a Gordon Brown proti postojům většiny zúčastněných členských zemí a v opozici vůči postojům Německa a Francie. Musím přiznat, že jsem se tam cítil velmi depresivně. Neboli, v roce 2005 se Václav Klaus zasazoval o vstup Ukrajiny do NATO. Letos nám sděluje, že už v roce 2008 věděl, že přizvání Ukrajiny do NATO je tragická chyba. Pojďme do zahraničí. Mezi výbušným oznámením slovenského premiéra Fica z minulého víkendu, že nepřipustí, aby na Ukrajinu šli bojovat slovenští vojáci, označeném za poplašnou zprávu, rusofilní nadbíhání Kremlu a lež, a přiznáním francouzského prezidenta Macrona, že eurounijní vojáky na Ukrajinu skutečně poslat chce, uplynuly pouhé 2 dny. Mimochodem, měli bychom být ostražití. Francouzský prezident navštíví tento týden Prahu. A jak vyplývá z francouzského tisku, svého úmyslu poslat unijní vojáky na Ukrajinu se nevzdal a chce o strategii diskutovat s francouzskou opozicí. Tady to je. Emmanuel Macron se setká ve čtvrtek 7. března s představiteli hlavních koaličních i opozičních politických stran ve Francii v Elysejském paláci, aby diskutoval o situaci na Ukrajině. Diskuze předchází parlamentní debatě a hlasování o podpoře Kyjeva, jejíž datum ještě nebylo stanoveno. Macronova nedávná vyjádření o možném nasazení západních vojsk na Ukrajině vyvolala kritiku několika opozičních představitelů.
to, že na Ukrajině už dnes plní tajné úkoly francouzští a britští vojáci, přiznal německý kancléř Olaf Scholz. Francie a Británie podle něj pomáhají Ukrajině odpalovat řízené střely na ruské cíle. Poslechněte si. A to, co Britové a Francouzi dělají, pokud jde o kontrolu cílů a doprovodnou kontrolu cílů, nelze v Německu provádět. Každý, kdo se tímto systémem zabýval, to ví. A proto mě vždy překvapí, že se tato otázka znovu klade. Podle mého názoru by bylo nepřijatelné, kdybychom se na řízení cílů podíleli stejným způsobem. Vysloužil si kvůli tomu hněv Britů, podle kterých Scholz zneužil zpravodajské informace. Na Ukrajině ovšem nepůsobí jenom britští a francouzští vojáci. Proti Rusku tam bojují také občané Spojených států amerických. Jedná se často o bývalé vojáky americké armády, kteří jako veteráni odjeli právě na Ukrajinu. A několik desítek už jich na Ukrajině zahynulo. Deník Wall Street Journal v těchto dnech přinesl dopis matky padlého Američana Andrewa Webera, absolventa Vojenské akademie West Point a důstojníka ve výslužbě, který byl oceněn řadou vyznamenání a medailí. Poslechněte si, co jeho maminka napsala. Andrew byl manžel a otec. S ohledem na americké ideály věřil, že ruská vláda je největší hrozbou pro svobodu a demokracii na celém světě a cítil, že musí jednat. Současnou situaci na Ukrajině dokresluje zasvěcený názor amerického válečného veterána Erika Prince, který podpořil na síti X Elon Musk. Zakladatel soukromé americké vojenské společnosti Blackwater, která podle magazínu The Time dodává žoldáky CIA, Pentagonu a ministerstvu zahraničí, chtěl před několika lety na Ukrajině vyrábět zbraně a vytvořit soukromou armádu. Ukrajinu a její zbrojní obranný potenciál tedy dobře zná. A jak z něho slova? Ukrajina je v situaci, kdy je potřeba ukončit válku, protože nyní Ukrajina pouze ničí sama sebe demograficky. Spotřebovávají příští generaci pracovní síly, kterou momentálně nemohou nahradit. Nemají dostatek pracovní síly. Západní obranný základ je žalostný, a s konvenční válkou proti ruskému medvědovi nevyhrajete. Řekl bych, že ošklivý mír je lepší než jakákoliv jejich představa ideální války. Co je ale ošklivý mír? Znamená to zamrazit linie, vyrovnat linie, přijmout, nechat jim Krym, Doněck, Luhansk, cokoliv. Oni potřebují, to určitě nejsou daně, není povinností amerických daňových poplatníků utratit dalších 100 miliard dolarů na Ukrajině, když tam byla významná korupce a vlastně za to nemají co ukázat. K ukončení války vyzývá nyní také Alexander Vondra z ODS, kterého evidentně vyděsilo veřejné mínění. Prezidentu Zelenskému doporučil studovat německého kancléře Adenauera. Jako ano, je v našem zájmu, aby ta válka skončila, ale nikoli v kapitulací Ukrajiny, nikoli v postupem. Prostě ale jednání není kapitulace. Ale ne, ale, my potřebujeme, aby ale nechte mi to doříct, prostě ano, ale předpokládá to skutečně souhlas někde v trojúhelníku, prostě Ukrajina, Rusko a Západ, s tím, že ano, jako já od začátku toho konfliktu tvrdím, že by bylo skvělé, kdyby si prezident Zelenský osvojil trošku tu Adenauerovskou maximu, že jo, lepší, jako když říkal, lepší vlastně půl Německa, ale naplno, než celý Německo, ale na půl. Že? K situaci se vyjádřil také ukrajinský prezident. Volodymyr Zelenský ostře kritizoval zpoždění dodávek zbraní a protivzdušné obrany do Kyjeva a obvinil spojence z vnitřních politických her nebo sporů. Svět ví, že je možné čelit teroru. Svět má dostatek systémů protivzdušné obrany, sebevražedných dronů a protiraketových systémů. A zpoždění v dodávkách zbraní protivzdušné obrany Ukrajině na ochranu našich lidí bohužel vede k takovým ztrátám. Ukrajina nežádala o nic víc, než co je nezbytné k ochraně životu. A když jsou životy ztraceny a naši partneři prostě vedou vnitropolitické hry nebo spory, které naši ochranu omezují, nelze to pochopit.
Це неможливо зрозуміти. З цим неможливо погодитись. A na to nebude možné zapomenout. Na závěr nechme promluvit čísla. Jestli pak víte, jak je financovaná válka na Ukrajině? Podle ukrajinského ministerstva financí tvořily výdaje na obranu v loňském roce více než polovinu celého ukrajinského státního rozpočtu. Ukrajina sama se přitom podílela na financování válečných výdajů prostřednictvím dluhopisů jen čtvrtinou. Téměř tři čtvrtiny uhradily formou grantů a dvoustranných úvěrů jiné země, včetně České republiky.